Jo, tak. Tak ahoj, zdravíme babičku, Jirku, Mílu a Vaška. My jsme ji zkoušeli volat dneska, mami, ale ono to nešlo, jak sám jenom. My jsme tě slyšeli, ty snad neslyšel. My jsme slyšeli asi pětkrát, že okolo 7 hodiny tvojeho času ve středu. A ono to nešlo, tak to pak, tak my se pak domluvíme a zavoláme ti někdy okolo toho štědrýho dne, uděláme si tu relaci s nima. Jo? Jinak, jak říkala Barka, odjíždíme na tu Floridu, tak za chvilku tam, jak tady máme zimu a tam bude takových 20 stupňů, jak už se těšíme, že se zahřejeme. Odjíždíme teďka ve středu a vrátíme se v úterý večer, takže tam budeme 5 dní a my ti pošleme nějaký pohled. Tak se mějte prýma.